To nevím, já jsem pro chybám to vystřelil. Já jsem šel prostě s tím, že prostě by se to mohlo někde odrazit. Počítal jsem s tím a dobře se to odrazilo. A pak jsem to vlastně před golmanem dorazil. Ten drach už byl rozehraný na krátko, šlo zase o nějaký signál, který pilujete? Svědčili jsme hodně signálů. Některý jsme ani neudělali, protože to nešlo, ale některý se nám povedli a vlastně z jednoho i po nějaký vlastně odražení balónu a takový jsme dali gol. Vzhledem k těm šancím, co jste neproměnili za stavu 1-0, asi ten bod málo. Málo, no. My jsme chtěli tenhle zápas vyhrát, my musíme vyhrávat nebo chceme vyhrávat a prostě musíme samozřejmě říct, že druhý poločas Liberec hrál dobře, nakopával balóny na dobře hrající ty útočníci, Šural tam udržel ty balóny a vlastně se to na nás valilo, ale my prostě první poločas musíme přidat druhou branku a byl by to úplně jiný zápas a hlavně by jsme to, nebo byl by to pro nás větší klid. Tak David, je ten bod dneska pro vás málo, nebo? Tak těžko říct, ale vzhledem k průběhu a že jsme vedli za stavu 1-0 mezi 45. a 60. minutu jsme měli 3-4 obrovské šance, které jsme neproměnili, takže kdyby jsme se vlastně dostali do dvougolového vedení, tak věřím to, že bychom ten zápas dotáhli do konce. Bohužel nestalo se a Liberec nám vyrovnal a pak chyt takový druhý dech a lidi je hnali, takže pak už to bylo takový vyrovnaný, hodně to tam lítalo u nás ve Vápně, ale pak už jsme si to pohlídali, ale jak říkám, zastavu 1-0, 3-4 velké šance neplnění, to je trestuhodný. Chyba tam klidí koncovce nebo štěstí nebo čím to bylo, protože aspoň 3 gólky chybí. Určitě, když nedáte gól, tak chybí klid, chybí koncentrace, asi větší chybí důraz, tyhle ty tři věci. Ale bylo těžké se s ním srovnat, protože jste ten gól jedna dostali právě po chvíli, kdy jste měli nějaký tlak, kdy tam byly šance. Je to tak, no, já si myslím, že dneska to pro nás bylo dobře, protože Liberec hrál prostě fotbal a asi i pro děláci to byl dobrý fotbal útočný a to nám vyhovovalo, ale prostě fakt chyběl ten náš druhý gól, no, aby jsme se uklidnili, pak bychom třeba ještě přidali a byli bychom v klidu, no. Dělá vám trošku problémy ta agresivita soupeře, že přece Liberec hodně vás ustupoval a byl aktivní? No, tak byl aktivní, hodně sbíral ty druhý balony a dorážel nás, hráli to na toho Šurala, který udržel balon a kolem něho se to nebo sklepával to pod sebe a prostě bylo to takový od nich bojovný, hodně faulů se pískalo, prostě takový zápas, no, špatná škoda, že jsme to nevyhráli. Jak moc vás mrzí, že jste neodskočili, vlastně jste to přijmuli na 3 body, že jo? Moc nás to mrzí, jsme si před zápasem říkali, že by to bylo dobrý. Na jednu stranu musíme být pozitivní, protože jsme se do těch šancí aspoň dostávali. Musíme začít proměňovat, aby jsme pak získali ty 3 body. Co tomu chybělo v těch šancích? Klid nebo štěstí? To máme se opakovaně, že tak, od něch zázujete? Samozřejmě, že určitě. Taková větší touha dát gól, protože šance jsme tam měli veliký a pak jsme tam i trefovali jejich obránce, takže vlastně i kus štěstí a kus umu od každého něco. Je to samozřejmě škoda, protože už i na Slávě jsme měli spoustu šancí a kvůli tomu ztrácíme body. Není to, že by nás někdo vyloženě přehrál, ale protože my neproměníme a pak jsme potrestáni.